Můj panoš tak trochu kecá. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Rally sprint Odry Fulnek je ve své polovině. Máme radost z toho, že na nás nepadají žádné dešťové kapky, jako tomu bylo v minulých dnech. Naopak paří sluníčko a to se líbí i divákům kolem trati, kterých se sešlo hodně. Máme za sebou 3 rychlostní zkoušky. Podle výpovědí posádek byly poměrně rychlé, nicméně byly tam i technické úseky, které opravdu prověřili to, jak si kdo trať dobře pamatuje, anebo jaký má napsaný správný rozpis. Průběžně po těchto 3 rychlostních zkouškách je ve vedení Roman Odložilík se Škodou Fabia Rally 2 Evo, který má 4,5 vteřiny za sebou Adama Březíka, mladou raketu pekařskou ze Zlína. Adam testuje hlavně před Rally Barum, tak uvidíme, jak toto tempo udrží dál. Třetí příčka patří Ondřeji Bisahovi z Hyundai i20 R5, který tady také testuje hlavně před Barunkou, a Ondra, ten se i letos soustředí hlavně na evropské závody. Čtvrtá příčka je možná aktuálně trošku zklamáním pro Vojtu Štajfa, který tady vyrazil s Fabií R5 oproti tomu, kdy na jiných soutěžích startuje s Volkswagenem Polo R5. Pátý je průběžně Karel Trněný s Fordem Fiesta R5, který říká, že si jízdu hlavně užívá, zkouší nové pneumatiky a je to vidět i na rychlostní zkoušce. Šestý je Martin Vlček, který moc se svým výsledkem spokojený není, auto poskládal až na poslední chvíli a z jeho pohledu je dosavadní průběh Rally Fulnek spíše trápením, i přesto, že to má tady doma. Brzda, pozor, levá 5, 30 pravá, 3 minus, delší mocka, 120. Romane, tak 3 rychlostky za sebou a pohled do výsledku dobrý, ale ty rozdíly jsou mezi váma maličkatý. No tak jsou, tak oni ty sprinty vždycky bývají víc vyrovnaný třeba než ty velký, když to někdy na ty velkých neplatí. A je, jak jsem říkal, je to rychlý jako hrom, ale souboje jsou vyrovnaný, tak je to pěkný, jako mě to baví. Proto je možná výhoda, že se tady začínalo až po 9. hodině, ty nerad stáváš, jo? Takže dneska jste vstali dobře, levou nebo pravou? Jo, stali jsme dobře, no tak celkově, jak víš mě, já miluju léto, že jo, tak nebyla Příbram, není Pačeho v létě, tak je aspoň tohle, takže já si to užívám, fakt jsem hrozně rád za to počasí, diváci tady jsou, takže super. A když jsi říkal, že to je rychlý, jsou třeba nějaký úseky, které tě lekají? Ne, my máme fakt, jedeme relativně na pohodu, byli jsme, na dvojce jsme byli trošku příkopy, ale to byla moje chyba. A jinak je to zatím bez problémů, auto funguje perfekt, teď ještě něco zkusíme udělat a my jsme spokojení. Adame, co se dá říct, jedete dost rychle,
Na voko, v jednom místečku jsme vás viděli trošku na brzdách, chvílevý odbočení, že to bylo takový delší. Jaký z toho máš pocit? Přesně některé odbočení myslíš, tam na tom novém asfaltu se to tak uvezlo. Vůbec jsem to nečekal, jak prostě to tam sklouzlo, ale nevím, že se ti všechno dopadlo dobře. Baví nás to, fakt je to zábavné, je to rychlé na můj vkus. Já radši rychlejší RZ-ty, ale toto už je dost. Ale tak co naděláme, každé svezení je fajn. Takže spokojenost a bereš to jako, sekáš to tam jak ty rohlíky za sebou prostě. Spokojenost určitě, jako mohli bychom trošku přidat, tak teďka to zkusíme a uvidíme, jak to dopadne. Tak Ondro, tři rychlostní zkoušky Fulnek Odry máte za sebou. Jaký byly? Časy vypadají slušně. Byli rychlí a jsem překvapený, že s nima trochu jedeme. No a na třetí rychlostní zkoušce jsem se díval na čas, tak tam nevím vůbec. Na té dvojce to byla škoda. Když jsem viděl potom výsledky, že jsme mohli vyhrát RZ, tak mě to mrzí o to víc, protože jsme jeli, teďka u cesty byl nějaký balík, který byl tam proto, protože tam trčel trochu strom do cesty. Za ním jsme měli napsaný 120 retarder, asi myslím, že ten retarder začíná právě tam, jo, protože to bylo v takové pravé dvojce. Tak jsem začal brzdit, odskládal důle a pak jsem potahoval ještě. Ve finále jsme ztratili necelé 2 sekundy na prvního a to jsme ztratili určitě víc. A kdo za to mohl? Můžu za to spolujezdec anebo ty? Ne, spolujezdec super, ale můžu za to, že v tom autě sedím tak málo, že potom mě jakoby lékají nějaké věci, které by normálně nelékaly, protože nejsou rutinér. Tak teďka na ty zbývající tři rychlostní zkoušky, soustředit se na tu bedínku, která tam je, anebo tahat? Takže necháme stejné gumy, budeme šetřit na tu barmku a pojedeme pořád si svoje, protože já si myslím, že stejně víc, než člověk umí jet, tak nepojede, nebo by se zranil. A my se snažíme pořádit na tom, co jako zvládneme. No. Díky. Díky. A pravá 5-6 dlouhá bacha nese 80. Volně pravá 6. Levá 4-30. Vojto, tak jaká tři rychlostky za tebou? Já se teda trošku přiznám, že jsem si říkal, že se do toho víc opřeš. Jo, to jsem takhle, já nejsem spokojený úplně sám se sebou. Mám nějaký drobný chloupky na autě, ale to neovlivňuje tolik ty časy. Spíš se já nemůžu do toho nějak dostat, nebo respektive dělám prostě moc chyb. Ona ta trať je hrozně rychlá, jak se trénovalo prostě, nebo jak jsme najížděli zkoušky, ještě byly někde třeba tady na Odrách, jako v to, celý ten les 30, tak ono potom se to špatně jako, vlastně tam jeden poprvé rychle, teďka jsme tam jeli a dělám moc chyb prostě, někde do nějakých si nevěřím, kde by to šlo podržet, zase někde se moc rychleji, pak jako mám problém to ubrzdit, takže jako 4-5 chybiček na té vložce a bohužel tady je to jako o vteřinkách, no. Takže zatím se nám na to nepodařilo najít recept, teďka zkusím udělat drobné změny nastavení v servisu, ale na Romana už to určitě nebude, ale rádi bychom zkusili aspoň zabojovat o to třetí místo, to není daleko. Díky. Karle, jak si to užíváš? Se tě musím zeptat, protože v živém přímém přenosu jsme tě měli na placáčka, pěkně v diváckém místě. Normálně jsem slyšel přes ten monitor, jak ty fanoušci u těch počítačů, jak hejkali a říkali trněný, trněný. Jsme už mysleli, že to neřídím já, ale asi spíš ne. Ne, my si to dneska jako užíváme, jsme říkali, že už jako ten Ford jako evidentně nestačí na ty úplně nejrychlejší. A tím se samozřejmě nechci vymlouvat, že je to naše rozhodnutí, jedeme s tím nesouvisí, ale prostě je pravda, že motoricky to zaostává na těchto rychlých zkouškách, to je trošku trápení, tak jsme říkali, tak když už se trávíme na těch rovinkách, tak aspoň v těch, tak se jako baví nás to, jedeme nový gumy od Hankooku a jsou fakt skvělý, hrozně čitelný. Rád bych to tak říknul, je to samozřejmě první sezení v autě po ráně hustopečích, tak jsme jako nebyli úplně jako agresivní, ale užíváme si to skvěle. Je to vidět, užívejte si to. Moc pěkně děkujeme.
Martine, no tři RZ za tebou a dost času před tebou, je tam skoro půl minutka, to je hodně nebo málo? No to je docela hodně, no. My se vidí, že se nevyplácí to skládání toho auta na poslední moment, tak jedeme v podstatě bez ALS, nevím, co se tam odehrává. Máme takovou, jak my vždycky říkáme, zametený pong nastrčený do auta, no tak uvidíme, jak jestli to vůbec vydrží do konce. No. Původně jsme vůbec neměli jet Fulnek, no nakonec jsem tlačil na kluky, je to doma a asi jsem mu těle neudělal dobře. No. A v tobě je to všechno jako v pořádku? Ty se do toho trefuješ správně, nebo jsi takový z toho vyukanej, že třeba to auto není úplně správně? Určitě ten rytmus je úplně jiný, navíc já jsem teď hodně zvyklý na bagr a teď hodně bagruju, takže je to trochu rozdíl. Jako. Takže kdybychom potřebovali něco vybagrovat, udělej si reklamu, jako normálně to využij tu sílu. Není problém, začal jsem stavět nové sídlo, takže jsem si nakoupil bagry a to je úplně jiná zábava teda. Tak přeju ti, ať se dostaneš hodně hluboko. Jo, dosah 1,7 metru. Mějte se, čau. Tomáši, jaký to zatím je s VRCčkem tady na Fulneku, skoro doma? Skoro doma, no. Je to pěkné. Počasí vyšlo, jsem super naladěn, RZ-ty se nám líbí. Co se týká výsledku, jsme prozatím sedmí se startovním číslem 7, takže za mě dobrý, jako se mi tady hodně líbí. Je to taková kombinace rychlýho, pomalýho, některé ty úseky jsou hodně rychlí, některé jsou hodně zamotaný. Ty si to užíváš víc kde? Nevidím v tom, pomalé i rychlé úseky mají svoje kouzlo u rally a tak jak jsem řekl, takhle se mi to poskladané líbí, prostě má to smysl na rozjetí, prostě dobrý začátek, dobrý, já mám pomalejší začátky, takže jsem spokojen. Asi můžeme prozradit, že tvoje spolujezdkyně má ráda letadla, dokonce lítá, nechce po tebe trošku, aby si víc letěl? Určitě jo. Otázka je, jestli se jí to povede. Já to lítání můžu, ale ve větších letadlech, ty malé letadla, to, co provozuje, to zase nemusím úplně, tak není to moje hobby. Každopádně, ať se vám daří dál. Jo, díky. Stejně jako na jiných soutěžích v Rally Sprint Series, i tady ve Fulneku absolutní pořadí v Rally Sprint Series tvoří závodníci, kteří jedou se dvoukolkami. Na průběžné vedení patří, jak už jsme trošku zvyklí, Honzovi Dohnalovi s rychlým a krásným Renaultem Clio Super 1600. Druhá příčka je aktuálně v držení Egona Smékala s Citroenem DS3 R3 Turbo, který se na tuto druhou příčku dostal před třetí rychlostní zkouškou. A to znamená, že na pomyslný bronz aktuálně klesl David Štefan s moderním Peugeotem 208 Rally 4. Honzo, tři rychlostní zkoušky máte za sebou, jede se pekelně rychle, aspoň takhle to říkají i lidi z poháru 2+, jak to hodnotíš ty? Tak tratě jsou rychlí, tak pokud chcete využít auto a tu trať, tak prostě je to ve vyšších rychlostech na pětku, na šestku často. A je to svěžná soutěž, ale hezký sport. Hlídáte si pořadí hlavně v Rally Sprint Series, nebo koukáš i kolem sebe? Koukáme nejenom na pořadí ve dvoukolkách a Rally Sprint Series, ale koukáme se i na časy některých čtyřkolek, se kterými závodíme a baví nás to, je to hezký svezení. Vy jste v předsoutěží na internetu říkali, že očekáváte, že tady občas zazvoní omezovač, tak kolikrát vám zvonil? No, často. Zvoní často, protože maximálka je jenom 165 km v hodině u té dvoukolky. Takže pak prostě v 9000 otáčkách se to rozezvoní a prostě chvíli čekáte, než zase někde to zpomalí. No, ale, a jede se jí spousta otáček na omezovač, takový ty dvojky, trojky některý a je to dobrý adrenalin. Egone, Fulnek je v polovině a vydržíte velmi pěknou příčku v Rally Sprint Series, jak si to užíváte?
No, já ani nevím, jakou příčku držíme, protože výsledky jsem neviděl a mám novou spolujezdkyni, 3/4 roku jsem neseděl v autě, řešíme nějaké technické detaily, nebudu říkat problémy, ale detaily a i v komunikaci a ve všem, takže spíš se soustředím na to, jakože testujeme na Barunku a jak jedem, nevím, takže, ale pocitově to není špatné, sem tam to zadrhne, nejsme úplně ještě jako v té komunikaci na té vložce nějak úplně jakoby srovnaní, takže jsem tam prostě s tím mám trochu problém, ale jinak pocitově to je docela dobrý. Takže až se ta komunikace zlepší, tak se mohou soupeři začít třást. Já doufám, že jo. Děkuji. Davide, Rally Fulnek Odry v polovině a vy zatím velmi pěkný výsledek v Rally Sprint sérii. Zatím jsme na 3. místě, koukal jsem na to konečně a ty první dvě byly vlažný, no, jak jsem říkal ráno, no, tak jsme byli trošku na bubláka. Odry nám docela sedly, to bylo dobrý, tak zkusíme teď ty první dvě jet tak jako ty Odry. Ještě nějaká taktika bude v servisu, bude se něco dělat na autě, trošku změkčovat, přitvrzovat nebo... Budeme mít pneumatiky. Trošku jsem vystres, dal jsem nějaký gumy a proto to trošku klouzalo, tak teď dáme pořádně tvrdý a zkusíme se do toho trošku opřít. Zdravíme tady šlechtickou italskou posádku. Buongiorno, tady Jirka Navrátil. Jirko, co se stalo, že jsi vytáhl z kopřiv tady Fordíka a přišel si ho ukázat mezi prostý lid, teda když nepočítám tady veličenstvo pana krále? Buongiorno. Počkej, můžeš mluvit první? Může Jirka mluvit první, pane krále? No, samozřejmě, jako vidím to sice nerad, protože samozřejmě nejdůležitější člen posádky je vždycky spolujezdec, ale pro dnešek uděláme výjimku. Tak uděláme výjimku, tak pane Jirko. Neříkej nic o spolujezdci. Pepa bude před poradnýma velkolisí, že jo. Buongiorno, saluti per tutti. Cappuccino, tuto, grazia, ragazza. Sì, dai, gomi, è molto veloce, vai. Takže a proč nejdeš rychlejc? Presto. No, to říká on pořád, presto. Hele, já nevím, mě to připadá, že to je rychlý dost. Jako takhle, to auto umí o hodně víc. Ty EZ-ty by teda uměly ještě taky o hodně víc. Ale to asi nevím. Já musím ti říct, že jsem normálně z toho vykulený. Jako, to je po té pauze, to je tak strašná rychlost. A teď jako, protože jsme byli dobře připravení, máme to, myslím, dobře napsaný, všechno, testy byly, víš, tak jako to nějak tak umím, ale prostě nejsem schopný to... nejsem schopný to tam dát tak, aby to jako bylo správně. To znamená, je to vlastně jsem takový trošku sevřený, trošku se jako hodně snažím, je to takový upocený, hrozně do toho jdu, jenomže s takovouhle bestí, já nevím, jako je to fakt hodně dneska. Jako. Na pohled to vypadá pěkně, že to auto funguje hezky, sičí to, jako odjíždí to, takže hezký. No, jde to strašně. A mám teda taky mimochodem radost, že podporujete i ty menšiny, všechny možný, že jste si sem třeba vzali jako špiona černýho. No tak dneska to v Praze je ten festival, že jo, tak jsme chtěli být jako in. To je jiný festival, Jirko. Je tak, tam jsou, to jsou úplně jiný barvy. No to jsou jiný menšiny úplně. To tam dělat nebudem. Tak já nevím, když je to možný, že jo, když se s tím Honzou kamarádíme, tak samozřejmě pro mě to je velká podsta, celá ta akce. To, že on tam sleduje, kouká vzadu, sleduje výsledky určitě a on ti to potom vyhodnotí, ten tvůj výkon tady. Teďka dělá, že neví, že o něm mluvíme. On trochu vyhodnotil před časovkou. No, on spíš možná pak vyhodnotí ten rozhovor asi, že jo. Ne, no tak teďka vážně, já myslím, že je to veliká podsta startovat 14. na závodu Sprint Rally. Já bych nevěřil, že se dostanu jako takovou čest startovat na takovém místě. To taky ne teda. No a motat se kolem tady těch lidí, dělat třeba s Pepou, že jo, nebo s tím Honzou, prostě když ty lidi jsou profesionálové a ty máš možnost poslouchat a použít to, co oni ti říkají a pak sedneš do toho auta na takovýhle velkých tratích, do opravdu velkého auta, je to prostě pro mě to je za prvé čest, za druhý zážitek a samozřejmě to pak těžko, je to zavazující a těžko se s tím jako nakládá, že jo, když startuješ a z tebou startuje Honza Dohnal, tak jako si na tom startu říkáš, teď nebudu moc ubrat, no, na jednu stranu je to jako skvělý, na druhou stranu je to trošku svazující.
Pane králi, souhlasíte s tím, co tady řeklo vaše páže tady z Itálie? Můj panoš tak trochu kecá, protože je zbytečně skromnej. Za normálních okolností to auto fakt jede dobře a on jede dobře, jenže pak přijde nějaký místo, kde se rozhodne, že je tam dost diváků, takže jim ukáže auto ze všech stran, tak jim tam udělá nějakou neúplně plánovanou a napsanou koblihu a zase odjede a zase jede tak, jak má. Jo. Je zbytečně skromnej. Každopádně to máme rádi a to je poprvé historicky, vážení fanoušci, kdy slyším o někom, že komentuje Jirku Navrátila, že to je skromný kluk. Jirko, ať se vám daří dál. Děkujeme. Díky. Tak jste to viděli a slyšeli, jaký to zatím tady na Rally Fulnek Odry je. Sdílejte videonovinky, dívejte se dál, protože se ještě dnes uvidíme a taky nás lajkujte, protože potřebujeme to rally dostat trošku mezi lidi, aby viděli, že rally žije.